Když 4. října, tak Mezinárodní strojírenský vlétrh v Brně. Když MSE v Brně, tak kulatý stůl České managerské asociace, kam vás zdvořile zvu i já, Jiří František Potužník, generální komisař národních účastí na světových výstavách v Miláně a v Dubaji. A povídat si můžeme a budeme o digitální evoluci a revoluci, o trendech autonomních systémů, výroby, kontroly a sdílení dat a o všem, co se týká i vás.